K drobné, ale historicky významné změně došlo v prostoru kolem sochy svatého Václava. Po dlouholetém úsilí se na své původní místo vrátí zbývající dva ze čtyř žulových kamenů. My se snažíme, aby Praha byla samozřejmě moderní město, ale s odkazem na svoji historii, na svoje tradice. Tyto kameny, které se vracíme do podoby, jak byla zhruba ta podoba na začátku 20. století, a zároveň to děláme jako takový malý dárek k stoletému výročí Československé republiky. A zároveň to není, aby zde vznikla nová bariéra, ale je to právě něco, co by tady mělo být pro Pražany a ne proti volnému pohybu na náměstí. Ty kameny tady byly vždycky. A z mého pohledu mohli vytvářet ty kameny štít oproti tomu pomníku svatého Václava, kde si všimněte, že všichni patroni svatého Václava hledí vpřed a mají odkrytá záda, to znamená, já to můžu vnímat i jako takový určitý symbolický štít, který nám chrání ten pomník zezadu. Žulové kameny byly v minulosti přesunuty k budově Národního muzea. Důvodem bylo pravděpodobně budování tramvajové trati na Václavském náměstí. Jedna teorie, která se dneska potvrdila, že tramvajová trať, která se přiblížila k tomu pomníku, byla tak blízko, že ty kameny vadily, proto se vymístily. No a dnes, když jsme vlastně obnovili ten otvor, tak jsme našli dva pražce původní tramvajové trati, které ji potvrzují, že opravdu ta tramvajová trať se přiblížila natolik tomu pomníku, že ty kameny tady vadily. Navrácení dvou původních kamenů a vyzvednutí dvou stávajících přišlo Prahu na necelých 250 tisíc korun. Práce potrvají zhruba do 20. dubna. Kristýna Svobodová, Televize Praha.